Horská vesnice Rajnochovice skýtá mnoho turistických a rekreačních pokladů. Jedním z nich je rekonstruovaný Hotel Polom. Hotel Polom na nás v Rajnochovici funguje od roku 1998. Je tam rozšířena kapacita ubytování, pořádají se tam různé akce, jak jsou to svatby, oslavy a také týdenní rodinné pobyty pro rodiče s dětmi. Mimo alpského stylu, který zde na vás dýchne, je k dispozici i kuchyně s bioprodukty. Na hotelu Polom se zaměřujeme především, že hostům nabízíme stejky z ovězího masa plemene Aberdeen Angus, které chováme u nás na biofarmě tady kolem Rajnochovic na Loukách. A máme certifikát biokvality. Pod jeho taktovkou je uspořádáno také během letních prázdnin také devět turnusů letního dětského tábora u koní. V sedmidenním pobytu vždy od neděle do neděle se děti naučí mnoho zajímavého, nejen o jízdě na koni, ale také o jejich péči. Tábor je zaměřen především na jízdu na koni, to znamená, je, je to týdenní pobyt, vždy od neděle do neděle. Děti přijedou, seznámí se s koňma, učí se je čistit, pečovat o ně, potom se jezdí nejprve na lonži tady v areálu a když to děti zvládnou, tak se jezdí potom na výšky do přírody ubytování jsou děti ve věku od 7 do 15 let v ubytovacím hostinci ve dvoře, který je od hotelu Polom vzdálen zhruba 1 kilometr. Okolí tvoří krásné pastviny a husté smrkové lesy, které přímo vybízejí k procházkám a relaxaci. Hostinec ve dvoře funguje od roku 1991, nabízí především očerstvení pro turisty, kteří tady chodí po hostinských vrších. V sezónu je otevřen denně, to znamená v červenci a v srpnu je denně otevřen a přes rok poté o víkendech. Při návštěvách se můžete navíc těšit i na jídlo z domácích surovin. Nabízíme tam většinou suroviny z vlastní produkce, především z jehněčího a hovězího masa. Z Rajnochovic Markéta Plačková.